Piráti čeká páté semifinále play-off první ligy, v němž mohou před vlastními fanoušky na ledě domovské SD Arény stvrdit postup do baráže o typ Sport Extraligu. S trenérem Kopřivou se ohlédneme za oběma zápasy v Jihlavě. Nikola Gajovský prozradí, jak moc bude první formaci chybět Štěpán Hřebej. Po dvou výhrách Pirátů se série přesunula do Jihlavy, kde úvodní duel v podstatě rozhodla zahajovací třetina. Rychlé vedení Dukly zařídil po necelých dvou minutách v přesilové hře Miha Štebich, za 36 vteřin vyrovnal Štěpán Hřebejk. V čase 3:37 už Jihlava znovu vedla, když se prosadil Michal Důraz. Na začátku páté minuty měli Piráti možnost znovu vyrovnat, ale Nikola Gajovský trestné střílení nařízené za faul Štebiha neproměnil. Přesně v polovině 11. minuty přidal Tomáš Čachocký třetí jihlavský gól, po němž v brance Pirátů Miroslav Kopřiva vystřídal Miroslava Hanuliaka. Na 4:1 zvýšil 52 vteřin po startu prostředního dějství další bývalý hráč Chomutova Filip Seman. Za družinu Břetislava Kopřivy už jen skorigoval na konečných 2:4 minutu a 6 vteřin před závěrečnou sirénou Ondřej Kaše. Tak první utkání, samozřejmě chtěli jsme v něm uspět, ale soupeř nás zaskočil v první třetině, to musím přiznat, jako velikou agresivitou, velkým nasazením a bohužel jsme inkasovali góly, takže to utkání se pro nás nevyjelo dobře a nakonec vlastně ten vstup do utkání znamenal, že jsme to utkání ztratili. Do druhého střetnutí na Vysočině vstoupili Piráti o poznání lépe. Už ve čtvrté minutě se ve hře 4:4 prosadil Vladimír Růžička mladší, který doklepl do sítě drtinovou střelu od modré. Na začátku 12. minuty zvýšil Marek Hovorka, jeho štrefa zvedla na horáckém zimním stadionu velkou vlnu emocí. Hned po vazování vyvolali jihlavští hráči bitku, která v konečném důsledku znamenala přesilovku pro Duklu, neboť brankář Kopřiva bránil Sinisala, jenž ležel na ledě a byl mlácen. Další emoce přinesla polovina střetnutí, když Štěpán Hřebejk fauloval u mantinelu Melenovského. Ten opustil led za pomoci spoluhráčů a do zápasu už se nevrátil. Chomutovský útočník byl vyloučen do konce zápasu a cestou do kabiny jej napadl jeden z diváků. Krátce poté byl po druhé v utkání vyloučen také Miroslav Kopřiva a obránce Tomáš Kaláb využil početní výhodu 5:3 bombou od modré. Další šance Dukly v prostředním dějství už chomutovská defenziva ustála bez gólu. A když ve 45. minutě trefil Kempf podle rozhodčích břevno, měnilo se skóre až v 51. minutě. Chlouba, kterého těsně po střele nepříjemně sestřelil jeden z bránících hráčů, vypálil z levého kruhu. Sáblík vyrazil puk před sebe na vrchol brankoviště, odkud jej do sítě na dvakrát dopravil Marek Račuk. 9 vteřin před koncem spečetil výsledek trefou do prázdné branky Tomas Sinisalo. Chomutov tedy vyhrál 4:1 a v sérii se ujal vedení 3:1 na zápasy. Druhé utkání z naší strany určitě lepší. Neříkám, že jsme v prvním utkání nehráli jako, nebo hráli špatně, určitě ne, ale ten vstup se nám nepovedl, že to v tom druhém utkání ten vstup byl úplně jiný. Chtěli jsme neinkasovat, podařilo se to. Samozřejmě bylo tam trošku i štěstí, ale to měla i hlava v prvním utkání, ale kluci odvedli výborný výkon. V obou utkání šli do toho na doraz. Ve čtvrtém pokračování dostal po druhé v sérii trest na 5 minut a dokonce utkání Štěpán Hřebejk. Důrazný útočník a nejlepší střelec týmu v play-off, tak po druhém trestu do konce utkání automaticky vynechá duel číslo 5. Podle Nikoly Gajovského půjde o velkou ztrátu v první formaci. No tak protože je to náš vlastně nejlepší střelec, tak ztráta rozhodně citelná, ale my se s tím musíme prostě poprat. Trenér Břetislav Kopřiva si pak myslí, že Jihlava se ani za stavu 3:1 na zápasy pro Piráty nevzdá. Já si myslím, že to bude náročné utkání zase z obou stran, určitě ta Jihlava nic nevzdá. Jo. Jako 3:1 je to pěkný, ale to nic neznamená. My musíme prostě získat čtvrtý utkání a musíme zatím jít a určitě kluci do toho půjdou plnou silou, ale říkám, uvidíme na ledě, ale Jihlava to nevzdá, určitě nevzdá. Jsou velice motivovaní, je to na nich vidět, už několik let o to usilují dostat se do baráže a vždycky skončili, ale musím říct, že motivace jich vysoká a naši kluků určitě taky, ale říkám, bude to velký zápas. Také ve druhé sérii může být po pátém utkání znám postupující do baráže. Českobudějovický Motor v domácím prostředí po výhře v zahajovacím duelu prohrál, ale v Třebíči si připsal vítězství 4:2 a 4:3, takže stejně jako Piráti vede 3:1 na zápasy.